Čus, bus, tady Virtus. Máme tady další pokračování z hry SnowRunner z módu Highway Howling 2. Čeká nás poslední obsáhlá mise nastavení domků rodinných. Cement 3 a já jsem bral auto s vlakem. Nějaký divný, ne? Počkej. Já se musím podívat, jak ono to tady mám. Že jsme si to cement 3. A 2 je 5. 5 cementů, 7. 2, 4. 7. Jo, takže já to vezmu všecko. Všecko najednou a pak to rozvozím. Dobrý. Dobře, písek ne, cement. Takže 4 na přívěs 3. Tak, výborně, sedím, že nikde nechtějí písek. Oni z cementu budou dělat beton, jo? Že by? No, uvidíme. Takže, první odvezeme. První várku cementu. Doufám, že toto auto vydrží. Ten rozvoz. Abych to tam dovoz. Cisternu tuhle nikdo asi nechce. Ty další návěsy nachystaný taky nikdo nechce. Nějak to je předpřipravený, ale nedodělaný. Pacha na sloup, jo. Takže tady budeme na této mapě stavit 3 domečky a na druhé mapě 1. To je tak, když si nenadjedeš, že ano? Tak šupa jdi. Mám ti dát honem? To budeme honem hrabat. A jako hrabačky. A jo, dobrý. Máme dobrou rychlost. Dobrou, skvělou cestu. Poty se jde špičkově. Já se ještě jenom musím podívat, kam že oni to chtějí. Větší problém budu mít s dovozem třeba a pakem. Tam to bude teda horší. Takže já to musím tadyhle. Obět, no. Prostě. Prostě to obědem. Tamhle tu jezdíme mý, tak to vezmu doprava. Ty to neutáhneš, chceš říct? Takový pít nákladeček. Kvůli si myslel, že by mu ten návěs na 3 cementy, ale zase bych nemusel objíždět celou mapu. Tak jsem to udělal takhle, že toho vemu prostě co nejvíc najednou. A rozvezu to postupně na další místa. Hele, zkus nebourat. Budu za to rád. Ty boko, hele, tady to neklouže, jak je to možný? Na mostě to neklouže a na silnici to klouže. Nebývá to většinou naopak, že kloužou si ty mosty víc. Když je to náladí tady takový. Tak, pojedeme opatrně takhle. Když se ti chce spát, pojď si zaspívat. Bába bí bebá. Mně se nechce spát, dneska jsem spal výjimečně dlouho. Takže to teď zase honím na poslední chvíli. Bing. Stoj, drž, hajzle. Ty vole. Pěkně, no, pěkně. Ne, blbý, když se nemůže rozjet, ale už jsme blízko, to je hlavní.
Tady máme to naše vlakový nádraží. A domeček máme. Tady máme domeček. Jo, počkej, hele. Do prčic. Moment. Trošku totiž chci, abych se tam otočil, pak taky, že ano. No, bude to zajímavý. Jsem mohl ještě couvnout, sakra. Já to chci vyhodit z toho přívěsu a rovnou ho tady nechám. Koukám. Jo, chudák stromeček. Takže pojďme přívěs, vypalit, připojit přívěs. Tak, máte tady cement. Pojďme přívěs. Když jsem ho možná měl vytáhnout, ne? Au. Tyjo, hezky odlít. Takže si to zase zkomplikuje. Jo. Je ten přívěs vytáhnu, protože jsem povezl ještě víc věcí, že? Tak pojď. Povezl jsem střední fošný, náhradní díly a dřevěný prk. Na počkej, náhradní díly. Mám něco na ty díly na chystaní. Co mám chystaný na ty prkna? To mám tady. Ale... Počkej, já do něčeho musím skočit. Já musím skočit sem, jo, a skočíme do mezinárodního. Tak, a my budeme brát střední fošný dvakrát. Dvakrát střední fošný. Sem pojedeme víckrát, no. Na auto dáme střední fošný. Na příjezd dáme střední fošný. A když se kouknu dál. Pak budeme potřebovat dlouhý fošný. Aha. Dřevěný prk na dvakrát. Dvě dřevěný prkna a ty dlouhý fošny si hodím na záda a bude to. Chtěl bych další auto, jasný. A už to mám takhle, no, protože tamhle nemám jeřáb, abych mu dal dlouhý fošny. Takže ještě ty prkna. To máme celou jednu, na celou jednu zakázku. A ještě teda... Tady nemají dlouhý fošný. Kde mají dlouhý fošný? No jaké se že vedle. Ty kráso. Budeme muset pro dlouhý fošný vedle. Tak to je teda super, to jsem štěstím bez sebe. Zkus se nepřevrátit. No. Je tu málo místa na otáčení, asi takhle. A my jedeme... Jo, doprava. Doprava a doleva. Drnci, drnci, no klepe se to na tom pěkně. To je dobrý teda. Co pod tím tam máš za bordel, že se to tak klepe, nebo to je tím, jak je to zdeformovaný?
No, přidám ti, ano, přidáme. Přidáme na hrabačky a jdeme. Nastavit hrubou stavbu. Takže prkna fušní máme a pak ty náhradní výhry. Ty jsou jindry. Já jsem říkal doprava, že... Já se radši podívám, jo, doprava, vole. Doprava. S výhledem na rybníček. Chtěl by to pak někde dotankovat, že? No, s těmi dlouhými fušnama, které mě trošku dostali. Doufám, že nebudu muset vyrábět. Mě si jeblo. Au. To se mi teda necepl je vyrábět. Teda fakt ne. No ale nic jiného mě nezbyde, jestli to tak bude. No uvidím, hele, nebudu plašit. Bacha závody, jo. Říkám bacha závody, vole. Hele, žádný poškození, zajímavý. Při takový ráně. Bacha ptáků, jedu. Dneska udělám možná tak dva domečky a zbytek příště. Na stínování čas nemám. To možná v pondělí, možná s velkým vykřičníkem. Nebo pak ve středu, uvidíme, hele, já mám dost práce, takže no jasně, hezky to děláš. Že nevím, ještě jo. To takový na pika-pika-pikachu. Limuli fuk. Tak, tady opatrně zajet. Máme tady druhý klasický přívěs. Doufám, že to projedeš. Zkus se doprava. Dobře, ne, no. Tak, hezký. Krásný nový domeček. No super, to není ty hrubý stavby, co se stavěly. Vždycky. Perfektní. Takže, teda tady asi taky odstavíme takhle. A teď pojedeme pro ty náhradní díly. Tady mám nachystaný Azov. A to jsem se chtěl podívat, kolik já těch náhradních dílů budu potřebovat. Počkej, tady to máme. Takže náhradní díly 2, 4 a 3 je 7, 8, 9, 6, 7, 8, 9. Hezky, to mám na celý auto. Na celou soupravu. Perfekt. Teď vezeme dvoje. Dobře. Jo, tady bych to měl ještě opravit jeřába a zkoušel jsem to tady teda takhle v oběd. No. Trošku jsem si tady pomordoval s jeřábem, protože jsem se tady nemohl samozřejmě vejít. Že to byla trošku prdel. Tak jeden prdelko. Vložíme to z přívěsu. Já mu dal kameru, výborně.
Doleva, že jo? Jo. Doleva. Máme ráno, protože už se nám šeří. Takže to posuneme, trošku se na to rozsvítíme. A jedeme. Návěst šikovnej, dlouhý jak teda návěst, návěst šikovnej, dlouhý jako kráva, paráda. Začnu druhý domeček potom. Tam dovezu taky ty díly. Ten se ukáže. Jo, tady to zpiklikuju, ale jak? Tady ten přívěs je totiž dlouhý jako svině. Vezmeme to přes tuhle děvuru. To nebyl dobrý nápad. Se chceš převrátit, viď, vole? Takzvanou skoro zkratkou, tak zpráva nákladu. Jo, počkej. Odpojit přívěs, vypalit. Připojit přívěs. A já to zatím nechám vybalený, zpráva nákladu. Takže náhradní díl 1, 2. Fáze dokončena. Náhradní díly další chtějte dát. Kam to povezeme? Tamhle. Takže otočit, jít zpátky a hodit to sem. Dobře. Dobře, bobře. Tady se co vnutí nevyhnu. Jakož tam mám nasraný auto s lekem. Tak svištíme k druhému domečku. Jako pěkný domeček, opravdu. Nechal bych si líbit nový domeček. Můžeme tam zase nějaký auto na památku, co? Radši ne. Úplně dovnitř se strčit. Dům s autem, s dárkem. Co si jdeš, bude? Ježiši. Bacha, vole, kam jdeš, piráty? Tak zaber, kámo. Už to máme o dvě drny lehčí. Ono to chce vlastně ty dlouhý fošní, to bude problém, jest, ne? No. Myslím, že tady doleva a doprava, jo. Tam to mají hodně dovnitř, teda. Tam jsem ještě nebyl. Řekl bych. Počkej, to není ono, co blbneš, vole, musíme dolů po asfaltce. Tady má doprava. Koukám, že ten vlak se smíká i na hlině jako kráva. No to je tím enginem nejspíš.
chová, jak se to chová, ježkuju oči. Je to pomalý. Tak, jsme tady u odbočky. Jo, a valcový plechy musím ho někde dotáhnout, ano. Vidíš to. To je prknatý dovezy, to není problém. Aha, to do nic nedáme, oni už vlastně tady hrubou stavbu mají. On stačí na hraní díle, barák stojí. Tak to je dobrý. Takže teď pro ty prkna. Jako jestli vezmu jedno prkna navíc nebo míň, to je už asi úplně jedno. Takže prostě na přivěz dám jedny a nazdar. Takže když se podívám, co se týká těch prken. Tady nic. A tady nic? No tak jenom teda střední fošny zasno. Střední fošny dvakrát, dvakrát. Jo, takže jsem stejně budu muset ještě jet dvakrát. Jeřáb nemám. Takže tak jako tak jsem budu muset jet. Hergot, neřvi. Takže tady ta druhá jízda bude trochu komplikovanější, protože budu muset sehnat válcový plechy. Já ho měl asi snížit, jít té hru zasmět. Takže stačil i mini přívěs. Ale hezky svítí světilka, ano, i směrovky svítí, jo. Paliva máme tak jen půl nádrže. A tak tam dojedeme za chvilku. Kousek, co by kamenem dohodil a zbytek došel, že jo. Jak se říká. Jak já to pořeším. No, tady mě stojí návěs, jenomže... Nějak to musím vymyslet. Vysplechy a dlouhý ty potvory. To je zase přes celou mapu, protože valcový plech tady není. Takže budu muset sebrat nějaký auto další, nebo auta. S tím dlouhým návěsem, a tak tam by se to taky dalo, tady je celkem ta cesta na pohodu. Tady odbočíme, že jo. Dada. Ne, nekoukej po zkratce, pěkně po cestě. Nekoukej po zkratce. Jeď jako FTS, pěkně po silnici. Uá. Vaja, vaja. Tam jsou garáže pěkný, koukám. Či co to bylo, nebo dílný. Baráček už stojí, přesto chtějí tadyhle prkna. Nevím na co. To je hraný prkna. To taky neopraví, buď to je chyba překladu, nebo chyba pánů vývojářů. Tak, tady máte prkínka do prkínka. A teď teda zjistit ty dlouhý fošny a valcový plech. A to teda na to musíme vedle.
Musím se podívat, kde to splaším. Tady splaším teda Louis Fošný. A Valcovi plechaš tamhle. No ty číčo. Tak jdem na to, no. Takže teď jsem zjistil, že v těch končinách, když už tady jsem, tak mám brát ty cihly. Pouze dvoje. Jako jsem se vzal auto s dlouhým návěsem, vesničkovým, tak mě tam zbývaly dvě místa, protože mám brát akorát jedno dlouhý ty pošní a dvakrát válcový plech. Takže mi tady ještě zbývá místo, kurva, je to prdele. Zbývají dvě místa, takže když jsem zrovna tady, tak to tady čapnu a bude to. No hele, objíždě to asi celý nebudu, já asi radši vycouvu. Takže zpráva nákladu. Dvoje. Vole. Kurva, kam jdeš? Proč jdeš, vole? To tě furt musím ráčnovat. Takže no. Na pytel jsem si najel. Na pytel, takže to tady zase teď ještě musím trošku s tím zahýbat. Otáčet. Ver. Jsme palivo, půjdeme přes celou mapu, jako celou mapu nahrávat nebudu. Zjistil, že jsem si to nahlžil, teď jdu pro ty plechy a potom pro ty fošní. No já to teď rozkouskuju. Když jsem v tom kouskování, tak tenhle krpal jedině s uzávěrkou diferenciálu. No a jdeme všechny kola, ještě na krátký převod. No ne, tady ani nemám žádný, když mám silnější převodovku. Je to teda sadomaso tady. Mám tu závěrku a stavím si nějaký točí rychlej. To je podvod. To by neměl. Zaber. Ještě kousek a jsme tam. Už tam budem. Za chvilku. Plašíme něco. Plašíme leda tak prd. Můj prd, ne? Nebo něčí někoho jinýho prd si z toho uprdne. Jak se vzduch tepelí nad výfukem, pěkný. Jako nějaký věci jsou tady úplně perfektní, ale ty jízdní vlastnosti, to je tragédie. Máme radši pomalej, ať se tady zase nevysekám. Tohle místo si dobře pamatuju, když jsem tady převrátil ten návěs. Jeď, vole, on tam snad dá zase jedničku, ne idiot. Tak a my jdem pro ty plechy. Potřebujeme, pokud se nepletu, pouze dva. Pak tu už zůstane na věky věků. Jdem si counem. Si pořádně nadjedu. Až to mám pak do roviny. A, dobrý. Správa nákladu, no co je plech, ani cvaj. Pokud se nepletu, tak žádný další plechy už potřeba nebudou. Máme teď. Už nic. Akorát tady pak budeme brát ještě od někud cihly. Pole, je tě mám na autě. Dobrý no. Tak jo, takže já teď posvištím. Asi dotankuju pro jistotu. Posvištíme
poblíže není žádný šestkový návěs na vysoký závěs. Svojím pětkou. Aha, my si tady budeme se couhnout. Já totiž vrchem už nejedu, já to jenom radši spodem. Zase, to je jistější. Zase přes ty kopce tady fakt jsou tak hnusně velký, tak já přes ně nerad jezdím. Takže pojem tady za spodem, kde už mám tak dost dlouhý, já si to akorát zdržuju. Tady je ta vynášečka zatáčka před tím mostem, tak tady bacha. Super, krásně jsme projeli. Výborně. Pěkně jsme se rozjeli, paráda. Jída, pojď se trefit tady na ten most. Tref se. Super, trefili jsme se. Ano. Všecko lítá. Před sedmi má zabetonovaný mizerně. Pusky. Jo, tady jsou ty startovací, jak rakety. Máme tady rakety, no, aspoň někde. Tak jo, tady zábavný kousek je za náma, uvidíme se na pile. No, tak jsme tady. A hele, tady vlastně bude asi problém trošku. Uvidíme. Už to paně naložíme teda ty jedinkový fošní. Máme zase ráno. Trošku jsem to teda neodhadl. Asi zajímavý. Musím se odsaď nějakým způsobem dostat. Jo, ještě tady zůstal jeden přívěs, koukej. Takže to tady zůstalo i rozbahněný tím pádem, jasně. Jo, jeden se tu. Co tamhle? No nějaký domeček. Teďka můj jeď, ale dá nám to krásně. Jeden, hlavně se nikde nešplejce. Jeď, vole, no počkej. Ty vole, ty jedeš teda, to je tragédie. A val ho plný knedlík. Asi nikdy než prajcne. A no, už se to tady drhlo teď chce. S jakým autem já jsem se to tady drhnul, s tím návěsem. Ježišmarja, já udělal gumu, jo. Si dělal ty kozy. No, tak půjdeme po prázdním kole zadním, co se dá dělat. Tomu do servisu nepojedu. Rezervu nehozím. Jsou vyhozený peníze. Jo, krásně jsem tam valil, člověče. Po té rovince. Byla paráda. No nic, uvidíme se na dvě mapy. Tak doufám, že se nic neporouchalo, že normálně mikrofon funguje a my se blížíme do finále druhého domečku. Pak nás čekají ještě dva a ty si necháme na příště. Pojedu radši jenom na háčko, ono s tím prázdným kolem to jde samozřejmě hůř. Což mě teda dvakrát netěší. Tak si musíme poradit, že?
zvládneme. Prc. Tak teď už jsem udělal i pér. Výborně. Jen tak dál, Bertus, jen tak dál, vole. Hezky to vedeš. Takže nás čeká servis. Nějaká ta opravička. Jeden tam, hele. Musíme vidět. S vypětím všech sil. Tak, máte tady plechy. Ty fošní. Tak, no a dneska je to všechno. Hele, já to přeložím a bude to, ty cihly. Je to vyřešený. Tak jo, ale až příště. Takže čus.